Ahojky, zdravím všechny současné i nastávající maminky. Zase vás vítám na našem blogu Mimulo a tématem dnešního videjka jsou dětské dupačky, které vypadají takto. Dětské dupačky jsou základním kusem oblečení v šatníku každého miminka a vybírání a nakupování dupaček je jednou z příjemnějších povinností každé nastávající maminky. Kojenecké dupačky jsou vlastně takové lacláčky s ťapkami pro miminka. Díky těmto ťapkám na konci tady nemusíte totiž miminku oblékat ponožky, které by mohly děťátko škrtit a nebo třeba je obtížné ponožtičky obléci. Kojenecké dupačky se obvykle zapínají na ramínkách, tadyhle nahoře. Zase zapínání na cvočky nebo na druky, jak se říká, takže je to velice praktický a rychlý. A určitě být váma, tak bych vybírala i dupačky, které mají zapínání mezi nožičkama takhle. Rozhodně vám to usnadní přebalování a díky vlastně tady tomu rozepínání nemusíte z celého mrňouska svlíknout při přebalování, ale stačí jenom tady rozepnout, přebalit a pak můžete zase obléknout. Jak vidíte, tak dupačky chrání jak vlastně bříško miminka, tak zároveň i zádička. Kojenecké dupačky jsou nejčastěji vyráběny zase ze 100% bavlny, do které bych se určitě nebála zainvestovat. No a máme dupačky zase typicky klučičí, takže takhle třeba modré s potiskem, nebo na motivy takových džínsů třeba modrobílá verze. Pak máme zase dupačky pro holčičky, džínová a zároveň růžová kytička. Nebo třeba takovýhle pěkný berušky a broučci. No a pokud zase si nejste úplně jistý, co se vám v bříšku klube, jak vždycky říkám, tak zvolte nějakou neutrální barvičku a s tím potom, jak vlastně miminko roste, tak můžete potom víc experimentovat s barvičkama a třeba se vzorama. Některé dupačky mají obrázky tištěné, nebo jsou třeba takhle hezky vzorované. A nebo potom máme zase dupačky s výšivkou. A tady je potřeba, jak už jsem několikrát říkala ve videjkách, dávat pozor, aby ta výšivka byla z druhé strany, z té rubové strany, aby byla hezky a jemně podšitá, aby vlastně vašemu miminku nepřekážela a neškrábala ho a mělo 100% pohodlí. Kojenecké dupačky se oblékají přes kojenecké body nebo třeba košilku. A co je kojenecké body nebo košilka a jejich výhody a využití se dozvíte v našich dalších videích. No a jestli teďka máte nějaký dotazy, tak se ptejte na info@mimulo.cz a mějte se krásně. Ahoj!